Pas nemáte nebo občanský průkaz? To je občanku, výborně, děkuji. Děkuji. Víte, proč vás zháníme? Netušíte vůbec? A co, když vám řeknu, že jsme tady zjistili nějaký poškozený a vozidla a máme svědka, který vás viděl? Víte o tom něco? Nevíte. Tak já se na s váma bavím férově jak chlap, tam, když jsme tam spolu, pak dojdeme za druhým kolegou a tam zase tvrdíte něco jiného, zbytečně se to komplikujete. Říkáte mě tady, že vás vyslovně ty auta štohou, že tady vlastně pak trháte stěrače, protože vám to uklidňuje. Potom, když se vás kolega druhý na to zeptá, tak zase řeknete, že nevíte, o čem mluvíte, teď kde spolupracujete, nemyslíte, že to zbytečný. A jak jsem říkal, ty lidi, co tady mají ty auta, ty za to nemůžou, že vás něco štve. To ubližujete normálně nevinným rodinám tady. Dobře, ale proč jim musíte ničit jejich auta, oni za to nemůžou. No. Tam jsem se vás zeptal, ta jste řekl, že vás to uklidňuje, ale oni za to nemůžou, že vás to uklidňuje. To je jejich auto, které na které třeba šetřili celý život. No, my jsme nikdy auto neměli. No dobře, a proto to musíte ostatním rozbíjet. Oni za to nemůžou, chápete to? No, ale jste na to museli vydělat. Myslíte, že to dostali zadarmo to auto? Tím nic nevyřešíte. Akorát tady děláte zbytečně sousedům zle. My jsme auta vyřešený. Že auta máte vyřešený? Jako ty prostě vás budou štvát pořád.